Jsou umělci subjektivní a objektivní. U prvních tkví umění v osobnosti. Jejich tvorba je téměř nezávislá na době, v níž žijí. Jsou se zákonem sami sobě. Vydávají se vstříc době a vytvářejí nové formy, v níž vyjadřují své myšlenky. Bach patří k umělcům objektivním. Ti stojí zcela ve své době a tvoří pouze souladu s formami a myšlenkami, které jim poskytuje. Jaký ale byl Johann Sebastian Bach člověk? Především byl přímý a neschopný jakékoliv nespravedlnosti. Jeho nestrannost byla známá. Zvlášť se projevovala při častém přijímání varhan, k němuž ji přizvávali. Tady byl obáván pro svou přísnost, neboť jemu bystrému oku nic neuniklo. Ať šlo o zkoušku kandidáta na varhanské místo nebo o nově postavené varhany. V obou případech si počínal svědomitě a nestranně, což počet jeho přátel zřídka kdy je rozmnožilo. Bach byl víc než nestranný, byl přející. Když při přejímání varhan shledal, že smluvená cena je vzhledem k dobře vykonané práci příliš nízká, takže stavitel pracoval jen s malým ziskem, pak bez rozpaku požádal dotyčnou obec o doplatek.